A to budu mít blíž. Vyslali do půl pátý do rána podnikatel začíná. Ježiš, ale on to vyslal do protisměru, vole. A jo. To je čůra. To je debil. Jo, ale neříkej to. Pane bože, jeď ty. Víš to jenom ty. Nebo jako chápeš. Je dobře. Tak to tě bolí bříško z hladu. Ty pičo. Ty mu to tam dobře poslal. Přišel jsem ty cigaři tady vybrát. Strupě. Klasicky leží pod peřinkou. A tak na co ček? Ty vole!